Hledáte prostor, který poroste s vaším týmem? Průběžná nabízí Patra i celý objekt. Světlo, flexibilitu a úroveň, která posílí vaši značku. Tady nevzniká jen kancelář, tady vzniká váš růst. Každý detail je tu navržený pro efektivitu a komfort. Variabilní dispozice, skvělá dostupnost a prostor, který podpoří váš růst. Tady získáváte víc než kanceláře, získáváte náskok. Pokud hledáte místo, které posune vaše podnikání, Průběžná je připravena. Prostor, který pracuje s vámi. Rozhodnutí je jednoduché. Nejlepší adresa je ta, která vám pomůže růst. Kontaktujte nás a domluvte si prohlídku. Ukážeme vám, co může být vaše.